Nazdar lidi, Jarka Broky. No jo, no, je to tady, no. 55. A teď už nemůžu říct, jako že bych měl 55 na krku, ale už jí mám za krkem. Nebo respektive 55 mi bude přesně v 2:30 odpoledne, kdy jsem se dne 25. dubna roku 1965 narodila. Asi jsem vás trošku zklamala, že teďkon, že jo? Jako čekali jste nějaký ejchuchu, uchuchu, mě se skleničkou vína nebo nějakého dobrého šňapsu. A já se přitom tady opájím tímhletím výborným kakaem. To je pravý holandský kakao, hele. Je to úplně plný, podívej se, jak se ta hladina tam kejve, jo. Úplně plný, já ho ochutnám. Musím to usrknout, jo. To je neslušná věc, prostě v 55 letech dělat takový věci jako krkání do videí a srkání do videí. To by se prej dělat nemělo, aspoň takhle mi to vysvětlují někteří sledovatelé. Ale nicméně já vám můžu říct na svou čest, že to dělat budu dál. Přesně tak. Tak, 55. Člověk by měl taky už nějakým způsobem začít bilancovat, i když já na to bilancování vůbec nejsem, protože 55 to je taková kulatina, je to taková mezikulatina. Já jsem si říkala, když mě bylo před 5 lety 50, jo, když jsem slavila 50. To jste se někteří z vás se mnou setkávali třeba na mém starém YouTube kanále, tenhle ten YouTube kanál ještě v té době neexistoval, tak jsem si říkala, jaký to bude, až dovrším těch 55. A teď vlastně mě napadla taková věc, že jaký to bude, až mě bude 60, jaký to bude, až mě bude 65, jaký to bude, až mě bude 70. Rozumíte tomu? Člověk od 50 musí se zaobírat tím, že prostě tohleto stárnutí se nedá zastavit. Jo, počkejte, je to moc těžký už. Já si to tady odložím, mám tady k tomu tady tohleto dobrý menu v podobě sušenek slepených s malinaxem. Jo? Děkuji vám. No. Takže se nebude, jo, a nebude taky prej mluvit s plnou pusou. Jo, to taky dělat budu, jo. Já jsem v tomhletom velice lidová. Takže od 50 se člověk začíná zaobírat tím, že prostě stárne a že ježišmarja, co bude, až mě bude těch 60, až mě bude těch 70, až mě bude těch 110. Já nevím, kam to až jako půjde. A jak dlouho bude náš čas naplněn tady na tomhle světě. A já jsem zvolila úplně opačnou taktiku. Já jsem zvolila taktiku takovou, že se tímto vůbec nezaobírám. Věk je pro mě jenom číslo. Vy, kteří třeba mě neznáte z dřívejška, tak si teď řeknete jako, hele Jarko, to není možný, jo, prostě ty musíš být prolezlá nějakýma chorobama, musíš být prostě jako nemocná, jo, když 55 to už je taková záležitost, kdy člověk už by jako se měl směřovat s tím, že tady dlouho nebude, a tohle to mě prosím vás lidi píšou, hele. A já samozřejmě na tohleto reaguju úsměvným smajlíkem, protože tohleto mě píšou člověče lidi, kteří jsou plus 20, jo? Plus 20, maximálně takový ty třicátníci, a píšou to z důvodu, že oni sami mají strach, jaký to bude, až jim bude těch 50, hele. Nebo až jim bude těch 55, jo? Protože to už je pro některý z nich jako absolutně nepředstavitelná věc, že oni by se dožili takového věku. No tak hele, ono taky mít takovýhle starosti ve 20 nebo ve 30, tak to vám řeknu, že moc se toho věku nedožijete. To je otázka pro daleko širší diskutaci, o tím se nechci teď zaobírat. Takže, teď se vrátím k tomu kakao, jo. Proč vlastně dneska slavím s kakaem? Přátelé, 25. dubna, jo, ačkoliv je sobota, tak pro mě je to pracovní den. To znamená, že až si tady spolu chviličku popovídáme, jak já slavím dneska narozeniny, tak se začnu připravovat do práce a jedu šichtit. Jo? Takový výborný holandský, čověče, holandský. Nicméně samozřejmě prožívám tyhle ty
narozeniny, jo, to zase, to bych zase lahala, jakože, jako ne, já mám radost, jo, když prostě najednou má ten den rozdění, jo, birthday, birthday, jo, a to je, je to takový prostě, jakoby, jinačí než ty všední dny, které jsou po celý rok, jo. A já určitě vím, že vy už teďkon chystáte, že mi budete psát, jak třeba narozeniny probíhají u vás, jo? Tak hele, podívejte se, jak probíhaly narozeniny třeba u mě, jako já, když si pamatuju jako dítě, že jo, tak já jsem nemohla vůbec dospat, protože ráno už jsem měla připravený dort, jo, to už jsem viděla, jo, pak když jsem se vrátila třeba ze školy, nebo jsem měla volno, že jo, tak večer se sešla celá rodina, všichni jsme si gratulovali, jo, prostě a takovýhle. Tyhle ty, dostali jsme nějaký dárky, jo, a já to měla dobrý, protože já jsem se jmenovala Jiří. Takže já jsem měla 24. dubna jsem měla svátek a 25. dubna jsem měla narozeniny, takže jsem to měla jako za sebou, jako hned, jo. No a takže to, a to mi taky jako někdo říkal, ty jsi ochuzená, že jo, ty to neslavíš, tak, ale nebyla jsem ochuzená, protože já ty dorty dostala dva, jeden jsem, to pekla babička vždycky, jeden jsem dostávala k svátku a jeden jsem dostávala k narozeninám, takže jsem vždycky z toho byla přežraná, že mi potom bylo akorát blbě. No, nicméně, jak pokračoval čas, tak jsem samozřejmě došlo ke změně mého jména na Jaroslavu. Prosím vás pěkně, já to neslavím teďkon v dubnu na Jaroslava, já to slavím v červnu, jo, jako Jaroslava, jo. Takže to vždycky každýho upozorňuju, že prostě já nemám jako svátek jako teď, jo. To ne, ne. No a když se vrátím zpátky k těm narozeninám, tak samozřejmě, když jsme byla starší a starší, starší, tak se k tomu přidával alkohol, že jo. Já si pamatuju, jak jsem byla jednou zrubaná, nejednou na svoje narozeniny. Jo? Tak to bylo vždycky prostě velký a vždycky jsme to naplánovali na víkend, udělala se nějaká oslava, šla se na nějakou dýzu, jo, prostě jsme brali ty dangerský lety, nebo dýzy vlastně v té době, ne, zábavy, na zábavy jsme chodili tady, jo, Markýz John Heller a tady po těch okolních vesnicích, tak se jsme vždycky, a to jsem vždycky si oslavila jako se svýma kámošema, že jo, tohleto, tyhle ty, že jo, upívá, tak to bylo dobrý. A potom, když už byly ty 90. leta, že, tak to bylo se svýma obchodníma partnerama a tam už to bylo víceméně takový jako v těch začátkách těch 90. let, takový jako luxusní, že, tak se prostě šlo do nějaký lepší restaurace. Já se hoga foga oslava, že jo, jsem pozvala třeba 30 lidí. To, třeba v Plzni jsem byla ale slavit narozeniny jednou dokonce v Plzni. To jsme byli, to jsem byla taky se svýma obchodníma jako přátelama a se svýma kámošema tady, tak jsem je všechny pozvala do Plzně a byli jsme tam na diskotéce Lucerna, jo, tam jsem to měla pronátý, tam asi 4 stoly, hele, a jsme mu pařili, všechno jsem to cálovala, hele, čověče, no tak to víš, tak dřív jsem byla milionářka, že jo, takže dřív jsem se to byla dovolit. Dneska si můžu dovolit akorát tyhle ty sušenky, jo, tady, no. No. Potom další, tak už jsem se začínala trošičku jako usměrňovat, takže dneska spíš volím takový komornější oslavy, jo, v kruhu rodinném. Jsem ráda, že když se sejde třeba rodina, jo, prostě teď to máme omezený, protože já jsem chtěla slavit, sice ne jako dneska, protože jsem v práci, ale třeba týden potom, protože mám volej víkend, tak jsme se chtěli jako celá rodina sejít a chtěli jsme něco ugrilovat a chtěli, no víte, co nám to překazilo, ten problém, co nám teď lítá kolem nosu a jeho šménu nesmíme vyslovit na YouTube. A to taky nevadí, protože my jsme se domluvili, že se jako rodina sejdeme všichni, až tato věc bude za náma, jo, tato s tím celonárodním problémem, jo. Takže vidíte, já to nemusím slavit dubnu, já to můžu slavit třeba v červnu, můžu to slavit v září, můžu to slavit v listopadu, můžu to slavit klidně i na Silvestra, ale to vlastně taky slavit nemůžu, protože Silvestr si beru jako pracovní. Tudíž, přátelé, už dost mých slov,
Vy mi napište, jak slavíte tyhle ty svátky, jako narozeniny, jak slavíte vy. Já teď sleduju občas, že se to děje v takovém jakoby americkém duchu, jo, víte, jak to je, takový ty nafukovací balinky, balonky, jo, všude prostě a fábrlata, jo, prostě a děti to mají vyzdobený a pozvou si svoje děti a za dohledu rodičů, jako to slaví, tak toho jsem se naštěstí jako nedožila, jo, jako tohleto je nějaký jako převzatý z Ameriky. A jako to, všude ty nápisy Happy Birthday, jo, a tohle to tak, to jako ne, jo, to, a to je vidíme v těch amerických filmech, jo, ale ne, a když se to někomu líbí, tak ať si to prostě tak udělá, že jo, jako, ale my jsme jako děti měli prostě ty oslavy absolutně senzační. A s kámoštěma jsme to taky oslavili bokem samozřejmě, že jo, jsme nějaký lahve vína a tam se jsme to popíjeli potom na moje narozeniny. A něco jsme si u toho popejkali, takhle já jsem zažívala narozeniny v dětství. No, přátelé, tak, co bych si přála? Ano, samozřejmě, co bych si přála, to taky můžu jako ve svém blogu si přát cokoliv, že jako to. Já bych si přála, aby mě moje zdravíčko vydrželo, protože zdraví je to nejhlavnější, co máme a měli bychom si ho nějakým způsobem udržovat, takže aby to moje zdravíčko vydrželo co možná nejdýl, abych mohla co nejdýl vykonávat svoji práci, tramvaječky. Aby to nebylo jenom jako, že každý rok prolezu nějakou zdravotní prohlídkou, to ne, ale i po té psychické stránce, abych na tom prostě byla v pohodě, to bych si strašně moc přála. Co se týče mých blízkých, tak aby se těšili taky svému největšímu zdraví. Vidíte, já to zaobírám se pořád jako tím zdravím, protože to zdraví, který máme, tak máme opravdu nejcennější a měli bychom si ho prostě chránit. Jo. No a z takových těch hmotných věcí, no tak samozřejmě moje velká láska YouTube, že jo, vy, mý milí, dobří sledovatelé, příznivci, fanoušci, tak k vám budu hovořit za chviličku, jo. Tak já bych si přála, abyste mě i nadále velice rádi sledovali, abyste měli rádi ty moje blbiny, které já vám prostě dávám na to YouTube, abyste se neskutečně bavili a to je největší odměna, krom toho, že můj kanál je zpeněžen, samozřejmě, že jo, to si nebudem tady nalhávat. Tak tohle to je největší odměna prostě pro mě. A co bych přála vám, mý milí fanoušci? No, to samé, co jsem teď řekla. Zdravíčka, štěstíčka, jo, ať se vám daří ve svém osobním, pracovním životě, snad možná míň té závisti, jo, protože jsem jako postřehla, já si dělám takový průzkumy a je to i třeba mezi fanouškama, že kolikrát napíšete, že mi závidíte něco, víte, závist, to není, to není pěkná věc, jo, jako, jo, přejte mi to. Přejte mi úspěch a já ho budu přát vám. No, k těm ostatním se vyjadřovat samozřejmě nebudu. Takže, přátelé, mějte krásný den, je sobota 25. dubna 1965. Já se před 55 lety v 2:30 narodím, no a na to si vzpomenu, až budu tramvají uhánět v Praze dál. Mějte se fajn a čau, Jarka Vrky.